Vítejte zpátky, sledujete náš pořad Češi na cestách. A já teď tady mám pro vás dalšího hosta, je to Tomáš Bílý ze společnosti Fair Trade, je to předseda občanského sdružení. Dobrý den. Dobrý den. Tomáši, my jsme si teď povídali hodně o Africe, jaké vy máte zkušenosti třeba s tou západní Afrikou? Já jsem v západní Africe byl před zhruba 3,5 lety a strávil jsem tam zhruba měsíc v Ghaně a trošku v Togu sousedním. Mm-hmm. A jak to na vás zapůsobilo? Pro mě to byla velká zkušenost, protože to bylo poprvé, kdy jsem vyjel takhle někam dál do vzdálenější země. A takže samozřejmě na úvod kulturní šok trochu. Mm-hmm. A nejen to, i klimatický šok určitě, protože poprvé v životě člověk zažije to strašný dusno, vlhko a horko zároveň.